Vojto, před reprezentační pauzou už jste zvládli dvě důležitý utkání. Teď vás čeká Mladá Boleslav do třetice, zase důležitý utkání. Jak na ně? Bude to těžký utkání, no. Oni mají výborný útok, navíc se poslední zápasy zvedli. Takže nevím, musíme hlavně dobře bránit, no. Nepouštět je do nějakých závarů a hlavně dobře bránit a když tak hrát na nějaký breaky a uvidíme, jak to dopadne. Zápasy, které jste s Boleslaví sehráli doma a u nich, se diametrálně lišily. Minule, když jsme spolu mluvili, tak jsme se bavili o tom, že tam jste měli i trošku štěstí. Myslíš, že to bude zase urputná bitva? Tak já si myslím, že oni určitě hrajou doma dobře a my se na to musíme připravit. No. Určitě to nebude nic lehkého a my doufáme, že tam něco uhrajeme, nějaký body, prostě musíme zabrat. V kabině jste svorně hlásili, že tady ty tři utkání, které jste měli a ještě máte před sebou, budou strašně důležitý. Pojedete do Boleslavy o to víc v klidu, že už máte dvě splněný? Ne, tak to vůbec. To v klidu bychom možná jeli, kdybychom porazili Litvínov a Spartu a měli jsme z těch pěti zápasů, co jsme chtěli, nějak víc bodů, ale do Boleslavy prostě jedeme s tím, že musíme vyhrát. Nic jiného pro nás neexistuje a nikdo na nic jiného nemyslí. Vojto, ty osobně koukáš spíš na šestku nebo na desítku? Tak koukám na oboji, koukám dopředu i dozadu, no, ale musíme být pokorný a jít zápas od zápasu a budovat. Děkuju a hodně štěstí. Děkuju taky.